Je za váma první zápas na mistrovství Evropy juniorů v Plzni. Bohužel výsledek 3-1 pro Turecko. Co bys nám k tomu zápasu řekl? Tak bohužel, prohráli jsme 1-3. Soupeř asi nebyl lepší, byl důraznější, přehrál nás hlavně hrou vzduchem a propadávali jsme potom v osobních soubojích. Dostali jsme takové góly po hlavně jejich důrazu a našem nedůrazu. No a my jsme neproměnili naše šance, měli jsme několik rohů, dali jsme pouze jeden. A šance, co jsme měli i v rámci hry, tak bohužel taky neskončily bráně. No. Bylo tam několik sporných momentů i od rozhodčích, ale takové hokej musíme, nesmíme sklápit hlavy dolů a do dalšího zápasu se namotivovat a ještě turnaj teprve začal, takže máme to hodně před sebou a klidně můžeme tenhle turnaj ještě vyhrát. Zítra vás čeká volný den, odpočiňte si a budeme držet palce na příští zápas, který je proti Irsku. Díky.